Letošní ročník říkalo se, že bude špatný, že není úroda, že prší, že se neurodí, že ta kvalita nebude dobrá. A přitom z těch vín, které jsme dneska tady měli, tak musím říct, že všechny mě překvapily a že jsou super. Naše vinárstvo je mladé vinárstvo. Myšlienka vyrábať víno v podstate vznikla spontánne. Snažíme sa vyrábať, alebo naše gro je výroba privlastkových vín. Vítěz jako takový mě překvapil už i tím, že za první je to červené víno. Čili Grand Prix jsme dali červenému vínu. Je to pre nás veľká česť, sme veľmi radi a šťastne sme získali takúto cenu. Som veľmi rád, teda, že poprvýkrát v kategórii Vinometra roka, teda v kategórii ružových vín, ktoré sa tento rok bolo poprvýkrát otvorené, tak sme mali možnosť túto kategóriu vyhrať. Myslím si, že Slovensko naozaj má veľkú šancu stať sa krajinou ružových vín, pretože aj úspechy našich vinárskych kolegov vo svete ukazujú, že skutočne tie ružové vína máme veľmi pekné. Líbila se mi akce jako taková. Myslím si, že i ta tradice, i to, že třeba těch zákazníků bylo víc tady, že i těch vinařů bylo víc, přispívá k tomu, že to povědomí o značce nebo o tom metru vínu roku roste. Já věřím, že prostě každý rok ta kvalita, i to, že prostě budeme mít víc vín, více vinařů, přispěje k tomu, aby to jméno metro víno roku fungovalo dál.